zdravím tě, tí, které jsme měli možnost vidět první části vystoupení. Já vás zdravím, obdivuji vás, genetický potenciál, teda ten je úplně asi nevyčerpatelný tady v Brně. Šikovné děti, šikovná super školka. Tak teď my z Karlovic, z velkých Karlovic na Valašsku, jsme vám přivezli ukázat to, co jsme se naučili my. Doufám teda, že vás ty vaše děti, že nás nestrčí do kapsy. Budeme se snažit, abyste se také vy pozabili tím, co u nás je skoro autentické. Valašská řeč u nás je ještě živá, babičky, staříčci a stařenky ještě mluví tím valašským dialektem, tou živou řečí, nikoli spisovnou češtinou, tak to pro nás až takový problém není. A i ten život na vesnici je trošičku jiný, než třeba tady ve městě, jste pro nás taková exotika. Takže doufám, že se vám bude naše vystoupení na Jarmarku líbit. Uvidíte i něco z toho, co ty malušata nám předvedli, takže zase v našem pojetí, abyste viděli, jak to vypadá, když jsou ty děti opravdu veliké už. Máme deváťáky, tak ty poznáte, ti budou trčet hodně. Máme také kroje, které jsou z velkých Karlovic. Nechali jsme si mnohé z nich, pořídili jsme si z Evropské unie, protože už jsme pro tak velké děti neměli. Stálo nás to hodně, tak doufám, že se vám to bude líbit, protože to, co tady uvidíte, to stálo víc než nějaké lepší auto. Tak vám přeju příjemné vystoupení, aby se vám líbilo. A kéž by i vaše děti jednou byly tak nadšené i v tom velkém věku, jak máme my tady ty naše.